Jestli se ptáte, co to mám právě teď na sobě, tak to jsou gaming brýle od Konixu. Moc příjemně se přes ně kouká. No nic, konec blbostí, jdeme na video. Ahoj, já jsem Daniel a dneska vám ukážu tuhle vyšperkovanou severskou edici Drakkar od Konixu. Kdo má rád skandinávskou historii a vikingskou kulturu, ten si jistě přijde na své. Tak pojďme na to. Konix je známý svými speciálními edicemi. Dříve jsem tu od nich měl například příslušenství podle UFC nebo anime Naruto. Sport i seriály ale tentokrát vynecháme. Drakkar je pojmenováním pro vikingské válečné lodě a právě vikingskou tématikou se celý set inspiruje. Začneme třeba u trojice myší. Model šaman se inspiroval, ano, uhodli jste, u šamanů a vikingských legend. Nejvýraznějším prvkem této myši je podsvícení tlačítek s ornamenty inspirované severskou mytologií. Tahle myška je ideální na hraní zejména akčních her. Heimdall už se hodí i na produktivitu díky ergonomickému vykrojení a bočním tlačítkům. Vzhled vychází z postavy severského boha Heimdalla a dominantou je opět podsvícení ve tvaru runy. Do třetice tu máme asgardskou bezdrátovou myš s trochu mírnějším tematickým podsvícením. Asgard Wireless váží jen 87 gramů a být jen o trochu lehčí, opravdu se vnese do samotného Asgardu. K myším určitě přihoďte do košíku podložku. Na výběr máte XL a L velikost s vikingskými motivy. Obě jsou doplněné o RGB podsvícení, takže na vašem stole dokonale vyniknou. Do komentářů můžete klidně napsat, která se vám líbí více. Sada Drakkar není jen o herních periferiích. Třeba takový batoh využije snad každý. Menší Bjorn pojme třeba noťa, sluchátka, sešity a učebnice do školy nebo cokoliv na výlet. Větší Ragnar pojme prakticky od všeho trochu více. Kromě velikosti si můžete vybírat i vzhled. Bjorn je matnější, Ragnar zase trochu lesklejší. V obou případech jsou batohy zejména černé s rudými doplňky a Drakkar logem připomínající válečnou loď vikingů. Za mě je rozhodně hezký detail. Hledáte něco trochu nevšedního pro pravé znalce? Tohle je podložka pod židli s runou Aeschlamur. Pokud to vyslovuju nějak špatně, tak mě prosím omluvte. Tedy přilbou hrůzy. Tento symbol najdete na samotném středu podložky, která je jinak široká téměř metr a chrání vaši podlahu před škrábanci od židle. Na závěr zde máme pár drobností, například stylový stojánek dálk pro sluchátka. Dále pak brýle Solarsten se žlutými sklíčky. Ty pomáhají proti únavě při hraní her a koukání do monitoru. A jako poslední tu je chladící podložka pod notebook s názvem Stormur. Na tuhle podložku dáte notě s uhlopříčkou až 17 palců a ochlazení se starají 4 podsvícené větráčky. Celkově je za mě edice Drakkar povedená díky jednotné stylizaci. Všechno příslušenství je provedené v červeno-černé kombinaci a hezky se zde vyskytují runy a symboly ze severské mytologie. Pokud máte rádi vikingy nebo skandinávskou historii, rozhodně Drakkar příslušenství od Konix zkuste. Za mě je to dnes vše a u dalšího videa zase ahoj.